Nastupujte do osobního vlaku číslo 19750 společnost České dráhy linky S54 ve směru Podleší a Slaný, pravidelný odjezd 10 hodin 35 minut. Prosím, pozor, osobní vlak číslo 25911 společnost České dráhy linky F65 ze směru Rudná u Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, přijíždí na kolej číslo 4. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice. Rakovník přijede na kolej číslo 5. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Dejlice a Praha Bubny. Vltavská, pravidelný odjezd 10 hodin 29 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Spěšný vlak číslo 1880. Společnosti České dráhy, linky R45, ze směru Praha, Vltavská.